Dámy a pánové, naším dalším hostem je Barbora Rektorová. Dobrý večer, paní Barbora Rektorová, která původně studovala fyzioterapii nebo či co. Ale skončila nakonec u suši. Ano. Teda skončila. Vy jste si, jak si potom toužila? Já jsem si to vypočítala. Vypočítala? Nebo jak jste k tomu dospěla, že děláte suši za prvé, to je velmi unikátní, a za druhý, oni prej ženy to moc nedělají. No, že to moc nedělají ženy, to já jsem vlastně ani nevěděla, když jsem začínala. No já to nevěděl do dneška. Já jsem vlastně po dokončení těch studií přemýšlela, co bych asi tak chtěla dělat a spojila jsem si několik věcí, které mě bavily a vyšlo mi z toho suši. No dobře, ale suši, tak já si taky můžu říct, že budu dělat suši, to znamená koupím rýži, nějaký ryby, že jo? No, ono vlastně to začalo spíš takovou mojí touhou dělat něco samostatně. No. A tím, že já ráda pracuji ve službách, ráda. Ale měli bychom říct, že vy máte dneska velmi oblíbený servis suši. On je to vlastně speciální servis, že vy to suši vozíte, ne? No. Nebo máte přímo restauraci? Restauraci nemáme. No. My nejradši a nejčastěji děláme suši na večírcích přímo na místě. Přímo na místě. Je to vlastně taková trochu show. Jo. Ne taková velká jako ta vaše, ale děláme třeba na firemních večírcích. No taky suchá show prostě. Taková suší trošku. Suší show, akorát u vás je tam důležitější ještě suši. No, ale takže bychom se na to podívali. Jako já v tom nevidím teda žádný problém. Zmačkám rejži, no, do toho dám tyhle jste, nějaký ty... Takhle já jsem přesně začínala, já jsem v tom neviděla žádný problém. No, kdybyste to měla nakrájený, tak já bych vám hned pár udělal. Co je tohle? Tak tímhle tím začneme, tohle to je řasa nori. To je nori, jo. A my už jsme vám pro vás ji teda rozpůlili, ale můžete si ji zkusit rozpůlit. Nori, jo. Vy budete dělat úplně základní suši takhle, dneska. Takhle se domluvíme, co já budu dělat jako. No, já jsem co tak jako už vám určila, jako vaše učitelka. Ale já nejsem zatím váš zaměstnanec, takže... No, ale dobře, tak řekněte si sám, co teda chcete dělat. No, uvidíme. Co nabízíte? Tak já vám nabízím zkusit si malé maky, vlastně takové to základní. A tam je potřeba, abyste si tu řasu rozpůlil takhle na půl. No, tak ji roztrhnu, nebo co? No, lepší je si ji takhle složit, jako třeba papír. No, dobře, no. No, tak. Tak ji takhle přeložíme. Ono to... No, už to mám hotový. Takže teď si z toho vezmete tu jednu kůlku a položíte si ji tady na tu, toto makisu takzvaná. No, tak dobře, my tomu říkáme bambus, nebo co. Tak teďko... ještě to takhle bych možná roztrhla úplně. Tak jste měla říct, jak to roztrhne. Tak prosím. No, tak s tím není problém, že? Zapomněla jsem vám dát ještě zástěru, abyste se... Je to nějaká maky-maky nebo... To je zástěra suši. Suši, jo. Je na ní suši. A... Tady vaříme, ve všech televizích se dneska musí vařit. Pokud jako chcete, aby na to někdo koukal. Blbý je, když to děláte moc, tak ta televize se malinko rozvaří potom. Jako ale... až po čáru to mám naházet rejži, jo? Ale počkejte, počkejte ještě pomalu. Ta rejže strašně lepí, takže vy si musíte namočit takhle ruce. Jo, jo. A takhle to, to jsou oklepá. Takový, to děláme pro lidi, jo, že jo. Takový, jako... A... jsou úplný kraviny, ale... A... Teď si vezmete takové přiměřené množství rýže do ruky. Přiměřené. Tak to asi... jsem rád, že jste to řekla, jinak já bych nevěděl kolik. No, no právě, proto vám to říkám. To jste hodná, no. A tím... A jdeme, pojď. To znám já. To jste, teď vlastně si tady vytvoříte takový val z té rýže. A strašně důležité je nepatlat to. To je na tom suši skoro to nejdůležitější. Ale teď to já vám, tak já vám to maličko načnu. Takhle, nepatlat to. Takhle si tam uděláte takový, já si musím trošku namočit. Jo, jo, to je důležité. Takhle takový val, no. Jo. Tak aby vám taky jste mohl pokládat, tak vám tady nechám místo. No to já tam rád nakladu. Takže naklaďte směle. Tak jako namočil druhou ruku, omylem. Vidíte to, že ono to opravdu trošku lepí. No tak to každá rýže. Takže není to poprvé, co jsem takhle z rýží. No. Dobrý, stačí. No já si to tadyhle dodělám takhle. Ano. Tak tohle mám vrátit? To můžete zahrnout.
pro naše účely vrátit. Já bych si teďka malinko opláh teda. Opláhněte se. Ručník. Prosím, prosím. Teď teda si můžete vybrat, jestli chcete si uříznout tady kus ryby, no, anebo si rybu rád uříznete si. Tak, jo. Tak pozor na ten nůž, ten je docela ostrý. Já jsem jednou v ruce už měl takhle nůž. Si podržte takhle za to ostří, aby se vám to líp ovládalo. A čili takhle to mám takhle, říct? Takhle, ano. No, to se podívám a mám to. No, tady to máte. Tak no, to ne je to, já nemám to, vy máte. Vy to no vyrábíte. Co s tím? Tohle to... Dáme sem. Dáme sem. A zase vidíte, povodáme ještě... jako... Tady už nemusíme orat. No. Tady, teď si ještě uříznete další. Taky takové jako. Taky takovej, no. Tam to nemusí být taky dokonale opatrně. Tak ale... mi to držte, když vidíte, že to jezdí. No. Tak. To mi dejte vedle. A tady už se toho můžeme zbavit. No ale to přeříznuji ty stébla, tadyhle ty, no, ten tak bambus. Nemusel byste. Já vím, můžete si to zapamatovat a uříznout si to. Jo, uříznout si prst, hlavně abych zachránil prostírání. Tak. Tak, no a teď vlastně se dostaneme k tomu, budeme tomu balit, hlavnímu no. A budeme to, to ale... To se ale namočím, vám, ne, teď už se nemusí, teď už se nemusí. Ne. Vy už nebudete se dotýkat té rýže, takže teď už se namáčet nemusíte. Jo, tak dotýkačka rýže jenom na mokro. No, teď vy vlastně si to chytíte takhle za tu náplň. A no. Tímhletím koncem se chcete dostat sem. No roluju. Ne, vy to jenom přiklopíte. Proč to jenom očkejte tak furt? Takhle to vezmu a držte přeložím to. Držte to za tu náplň, ale aby vám zůstala uprostřed. Tu přidržuju. Tu nejlépe všema prstama, no. A tady to překlopíte sem. Takhle to překlopím jenom. Jo, takhle. No, no to je úplná blbost. No úplně, no tak my jsme začali tím začátečnickým. Aha, no. Teď už to mám. A teď už to máte takhle krásně. To. No a tak to je krásný, ano. Necháme to trošku... odpočinout, aby se nám to tady spojilo. A no, za ale, chviličku no. To můžeme nakrájet a bude, a bude to hotové. Hotový. A budeme moc papat. Budeme moc vyzkoušet ty hůlky. Ty hůlky. No ale to znamená, vlastně to všechno stojí na té řase. Tady u toho malého maky to stojí na té řase. A u velkého maky? U velkého maky to stojí na té větší řase. No tak. Výhoda je, že náš kurz vaření je i pro lehce debilní. A my tady máme ještě vzorek, jak to vypadá, že jo? Když se to udělá prostě se vším všudy. To je od vás udělaný. Ano, to dělal Juki. A to vypadá prosím vás takhle. Ukažte to. A to dělal Juki s vámi? Ano, to dělal dokonce i chudák sám tentokrát. A jak dlouho třeba tohle Juki mu trvá? Juki mu tohle to trvá tak asi 5 minut. Tohle celý? Tohle celý, no. Ono totiž to suši se musí vlastně dělat rychle, aby to bylo čerstvé pro toho hosta a aby se všechny ty konzistence a teploty těch ingrediencí zachovaly. Takže vy byste správně měl poznat, že rýže má jinou teplotu než ta ryba. Já ji teď zkoumám. Zkoumáte to ten a cítíte rozdíl v teplotách? Malinko se mi to tam rozplývá. No vidíte, to je proto, že jste to nepatlal. Kdybyste to patlal, tak byste nebyl tak spokojený, to vám můžu garantovat. Ne, ono to má můj šmak. To jsou první akci suši se speciálním šmakem, ale jestli tohle dělá 5 minut, to bych se s ním rád setkal. Tak můžete se s ním setkat tam. Bude tady nikde. Tady mezi diváky. Aha, dobrý večer. Dobrý večer. Tak ať to ukáže. Sorry. Okay. No jo, ten si s tím hraje každý den. Jsem zvědavý, jak kupou půlky a tak. No. Zatím 50-50. On si to měří, já to dělám rovně.
Okay. You're welcome. Thank you very much. Barbora Rektorová a Yuki. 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 Excuse me. Můžeme to dát lidem? Tohle dáme druhý řadě, jo? Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady v divadle Archa, nebo u televizních obrazovek, anebo na YouTube. A pokud se budete dívat, bude to hodně prima. Dnes staneš se ženou, víš. Mám tě tolikrát, tisíckrát bych chtěl pro tebe zemřít a už neslyšet, nebude tvou. Čím nechápavý, vždy srazí mi vás a když se zvedám a polikám prach, věřím, že lžou, nenech je prosím nám hát. Uvidíš dnes, staneš se ženou. Smím za ruku vést, až staneš se ženou, věz, já pak budu tvůj. Nechápu ten cit, to snad změní čas a její slova mě řežou jak nůž, ten podivín. Teď konečně mám vše, co jsem hledal a nedovolím jim sebrat nám nás. Já podivín, lásko pro chuť našich vin. Při mě stůj dnes, staneš se ženou. Smím za ruku vést, až staneš se ženou, věz, já pak budu tvůj. But soon.